No pojď. No, Hlaďu. No. No, vem si to. Máš to na Jo. No. A když jsme tu byli minulé, tak No. teď se krmí. No. Když jsi mu dal bakšiš nějaký, No. Dívej se, Tak. Michano, dívej se na to. ji vzal a ona tě vlezla na ramena a na hlavu tě hladila. Jo. No. No na papínky, Děkuji, já jsem Jupičku, víc, no ne? papínky, ukaží si tu Tak jdeme, ručičku. pojď. Na brýle si máte dávat pozor, píše. To víš, jo, to ti všechno udí. Mimo brýle. Co to budeš to papat? Já nevím, co to je, Jupičko. A? Počkej. Na, ukáž. Tak vem si toto. Ty neseš toto? Tak počkej. Na. No, tak. Malinko. No, ukáž. Ty se z ní divila. Co křičíš ty? No pojď. Na. Chodí si tu ručičku. Je, Gelbie. Počkej, už ti dám. Na. Řekni něco. Počkej. Už jde. Už jde ta velká jejich mama asi. No pojď ty, starouchu jeden. No ukaž tu ručičku, dej mi tu ruku tvoju, no dej mi se, já si tě pohladím. Ty. Tady nikdo, jsem zabláznil.